Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jasmina Alagič. Jasmina Alagič k nám přijela ze Slovenska, je vlastně moje kolegyně, moderátorka, že jo? No, ano, ano, ano. Ale to... teďko teda navíc nepříliš dlouho i matka. Ano. Jak dlouho matka? Dva měsíce, vyše dvou měsíce. Dva měsíce, o to víc nás těší a je nám ctí, že jste přijela. Děkujem za pozvání. Měli bychom taky říct, že vy jste manželka, teď jak se to řekne, rytmuse správně česky, mm-hmm. že jo? My máme rytmuse často jako hosta, bez ohledu na to, s kým žije. Ano. To je náš přítel takovej. Ano. A i vás mám pozdravovat, to nesmím zabudnout. Taky ho moc pozdravujte. A jste s ním zatím spokojená? Velmi, velmi, no. Má nějaký chybky nebo něco? Čo, či má? Nějaký chybky nebo... Má, určitě, jo. Jak by nemal... Jo, tak vy už teď víte, že má nějaký. Jasne. Jak jste spolu dlouho? Tak primeraně k tomu, že už máme syna. Takže... No takže díl, než máte syna, jako, myslíte? Ano, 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 poznáme se dlhšie, hej. Jo. No ne, tak ale ona potom, jak jsem tady říkal v úvodu, že na časem má pocit, že toho může zná líp, než se zná on sám. No to už můžem asi aj teraz povede. Jo? No. To je zajímavý, že chlap je tak blbej, že se nepozná, co? Úplně, chápeči. Ale nie, možno, že mu je jednoduchší, keď za něho někdo jiný premýšlá. Ale to jakože v takých úplně maličkostiach, jako je například, že čo budeš jíst, on nevě, na čo má chuť, vy tušíte, na čo má chuť a také to jakože... A vy se ptáte, co bude jíst, jo? No jasné. Jako, že je výběr, jo? Je výběr, no. Aha, a to děláte vy jako? Nebo? Ne, vždy. Ne. Tak proto je ten výběr. No. U nás je to spíš taky bys jet. Hmm. No. No a pak vy se hodně věnete sociálním sítím. Já myslím, že sociální sítě jsou například v tom období mateřství, těhotenství, to úplně ideální zábava pro ženu. Protože ona může kojit a volat zároveň, nebo kojí na druhou stranu a tady může SMS-kovat. A oni to prej hodně dělají. Oni prej, jako dneska už ty doktoři, specialisti vyzývají ty ženy, ať se věnují taky těm dětem. Aha. Že mají mobil vedle hlavičky, takže to dítě pak je úplně prohřátý tím mobilem. Aha. A ta žena jede, no podívej, jak je krásný. A teď se mu koupila šatičí. No a tak dále. A to dítě je takový dobrý jako vlastně výrobek na ukazování na těch sítích, tak aby se to, na to oni upozornili, že tam je nebezpečí. Dáváte na to pozor. Začnem. Děkujem, no. že jsem mala možnost prísť, ale mám pocit, že mám to také vyrovnané, že jako není on úplně nějaké moje marketingové dieťa. Ne. Ale čo není, může být, takže... No ale musím se opatrně i kvůli bezpečnosti těch dětí. No jasné, no jasné. A pak je další věc, dneska už některé děti žalují ty rodiče za to, že tam ty fotky dávali. Mhm. Z toho se snad nedožijem, no. Nevím. Že se toho nedožije? No snáď, jakože nebude taky drzý, že by ma ještě zkusil za něco žalovat. No to jako... To jak bude dítě drzý, to jako... To uvidíme, no. Většinou to bývá překvapení. Ano. Jako spíš víc než míň, ale tak musí se na to dávat pozor, protože oni zejména jsou citliví na věci, kde se cítí nějak obnažený v tom soukromí, že jo? Určitě. Proto zatím vlastně ani nezverejňujeme jeho tvár, lebo no, nám to přijde ještě také, že zaprvé je to velmi skoro, každá matka mi dá zapravdu, že prostě to dítě se z dňa na deň mení, nevím dokedy, tie dva mesiace, jakože mám doma úplně jiného člověka, jako to, kterého jsem porodil. Počkejte, jak ono se vám mění ze dne na den, jestli to není, je v pořádku? No já to nevím, jakože tiež už jsem na tím uvažovala. Takhle, co se mu všechno mění za den? Všetko. Já keď jsem ho porodila, tak vyzeral tak, uf. No. To vypadá, že jako já se narodil. U nás sestra řekla mamince, to jsi nemohla vybrat jinýho. Hej, hej, ono to bylo také, že keď mi ho dali, tak mám fantastickou porodničku a keď ho tak dala ku mně, tak je, že preboha. Potom ještě povedala, že maminka pusuje a že Co vám nechtělo, jo? Úplně, ještě mi nebylo to celé také blízké. Naozaj vyzeral velmi zvláštně. Takhle. Je to ano. Vaše dítě. Je, málo by být, hej. Ano. No tak mně se líbí, že to tak říkáte, protože ona to takhle prožívá spousta žen, ale jinak všechny pak říkají, jak se těšili a jak v nich narůstala ta láska. A asi to tak má, no tak vy jste ten typ, co si na to musí trošku zvyknout, že jo? No na jeho tvár jsem si zvykala, lebo fakt mi jakože...
Znie to čudne, ja viem, ale on mi tak nejak evokoval, ono to bude znieť hrozne, Ježišmaria, ale on bol ako také zvieratko skôr. Ako zvierat? Čili ste měla až obavy, jestli to není zvieratko, jestli... že zašteká, poběží do kolíbka. Skôr mi pripomínal opičku. Jo? Ale už akože dorastol, už tým, jak sa plní, už dorastol aj do tých veľkých očí a... Čili ten první tak... pohled nebyl ty môj, ale ježiš. Áno. A ešte k tomu bol strašne chlpatý, takže... Takže... A tak vy ste prošla pekným začátkem. Bolo to ťažké. Ale Paťo bol veľmi nadšený a to ma akože upokojovalo, že jeden z nás to berie tak akože dobre. Takže som sa potom k nemu tak akože pridala na tú jeho cestu za šťastím s našou malou opičkou. Jo. No ale to je chlapeček, ne? Áno. No. Tak u chlapečka tam se dá vždycky říkať, že nezáleží na tom, jak vypadá, ale jakej bude. To som si hovorila stále. No, no. Hej. My sme taky, my sme říkali, že náš chlapeček není hezký, ale že je hrozně roztomilý. Áno. To je taková informace pro ostatní, žádnou krásu nečekejte. Ano. No, ale, no a teďko už se z toho trošku vyklubal, zdá se vám. No tak jste si zvykla taky, že jo? Zvykla jsem si, ano, ale podle mě už jakože je asi aj trošku krajší, lebo je taky už plnčí, už je to také bábetko, už má 2 měsíce, už reaguje. Už jste s ním byla venku? No jasné. Už jsem s ním bola vonku a už je to taký človek, že predtým to bolo také, že neviete, že čo s ním a dnes už sa smeje a už vidíte emócie a to je krásne. A rytmus, co tomu říká rytmus? No on je nadšený akože od prvej chvíle. Akože hovorím, že ja som skôr musela dobehnúť jeho v tom nadšení, lebo asi je tým, že je taký vyzrelejší a taký upokojenejší, taký pokojnejší človek. No tak... možná jenom utahnej, ne? Môže byť. To som nejako neštudovala, že z čoho je taký kľudný, ale je to krásne akože pozorovať jeho a pozorovať tú lásku k malému, to je akože nádhera. Ne, tak to určite. A druhá vec je tak, ale ono vás to vlastne tak pracovne moc neomezí, ne? Teďko už budete moc pracovať, ne? Je pravda, že ja som bola vlastne teraz pred 2 týždňami zhruba, som mala prvú prehliadku, ktorú ja akože sa prehliadkám nejako nevenujem, ale je to spolupráca s Jankou Pišťovou, modnou návrhárkou, s ktorou spoluprácom už veľmi dlho a mala 25. výročie jej tvorby, takže som tak nejak cítila, že by som tam mala byť a to bolo zhruba na hodinku v čase, kedy on už spal, takže vtedy som to brala akože tak v pohode, ale zase je pravda, že keby to bola hociaká iná prehliadka, tak toto by ma nedonútilo od neho odísť. Takže on spinkal sám doma hodinu? Sám, normálne, hej. Jo. Sa nakrmil, zaspal, pozrel telku, zaspal. Ten malej? Kolik mu je? 2 měsíce. Jak se jmenuje? Sanel. Sanel. Uh-huh. Sanel, co to je za jméno Sanel? Sanel je to vlastně balkánského původu. Já jsem ho vždy chcela, měla jsem to tak nějak vytužené. Měla jsem vždy v hlavě jména pre syna a pre dceru. A teda, keď mi prešlo, čo som bola veľmi rada, tak už sme ho tak pomenovali a tak sa z neho... A jak ste prišli na to meno Sanel? Viete čo, ja som to počula niekde, lebo my sme akože dosť často jazdili dole a dodnes deň to tak je. A viem, že sa tam často toto meno skloňovalo. Neviem, či to bol známych syn alebo niečo také. A tak mi utkvelo v pamäti, že si hovorím, že raz keď budem mať syna, tak by som chcela, aby sa tak volala. Sanel, jestli ste sa nepreslechla? Ne. Teba to bol Chanel a vy ste slyšela. Nie, akože rátala som s tým, to je také prvoplánové, že čo každého napadne, nechcem vás akože uraziť, ale to je jasné, že to každému evokuje, ale tak, jak som to zobrala, že v zásade mi je to jedno, však aj Chanel sa mi páči, takže nech ho kľudne volajú aj Šaňom. No tak oni deti vymyslejí vždycky něco originálního. Jasné. Potom, ale to je jedno. No a druhá vec je, tak vy vystupujete s Rytmusem, to ešte ne? Nebo taky ste dělali nejaký projekt? Nie, s Paťom? Spoločný? S kým? S Rytmusom? No, aby ste říkal s Bačou? S Bačou. S Paťom. Akože s Patrikom. S Paťom. Jo, s Paťom. Ja myslím, že s Bačou. Nie. Ani s Bačom, ani s Paťom. S Patrikem. Nie. Není? A ja myslím, že ste niečo dělali. Nie, no možno, že myslíte tvoju tvár, lebo tam som vtedy ho akože tak imitovala, znázorňovala. Jo. No, ale to bolo bez neho. No a tak on by pro to měl pochopení, ne? Mal, musel mať. Musel mať. Jo. Hej, no. Jste taková jako spokojeně jaksi nad věcí. No jasné, vy to musíte, to celý život je dobré mať podle mě taky nadhled. Jo. No nadhled, vy tomu říkáte nadhled, ono to může být takový ovládání až úplně jako... Ano.
Ano. Jo? V zásadě já jsem spokojná, takže pohodě. Jo, když poslouchá, nemůže se nic stát. Ano, ale jakože mám zatím pocit, že ho ještě netrebalo nějak velmi korigovat. Nasmerovávat. Ano, ano, zatím tým, aký je, mi velmi vyhovuje. Ale možná, že se dostaneme do momentu, kdy bude potřebovat, aby som mu dala súradnice. A já rada, jakože nemám problém. To, ano, tohle je takový slovenský, aby som mu dala súradnice. Ano, ano. To se v Česku zdaleka tak nepůjčuje. A on je to velmi výstižný, že ano. Dostanete souřadnice, kudy, kam máte jít a tak dále. A zatím vám vyhovuje, jaké je, čili ano. Má volno. Uhum. Je, ano, zatím je bez vůdky. Bez vodítka. Bez vodítka. A co jste řekla, jak je to slovenský? Vůdka. Vůdka? Vůdka. Jsem nikdy neslyšel. No. No, ale ne, taky je pravda, že... Vy zase nejste tak spolu dlouho, tak jste takovým tom nejlepším období. Ono se to pak trošku může někdy malinko tam kolidovat, ale vy se cítíte jako ta, co to jistě dá do pořádku. A Patrik si dá říct, ne? Tak jemu aspoň zatiaľ podľa toho, čo hovorí, veľmi záleží na to, aby tá rodina... Tak nebrali sme sa na to, aby sme boli spolu pár rokov. Naozaj sme s tým išli, že proste spolu zostárneme. Ale... Jo, to ale pak jeden řekne, víš, že už mě to přestalo bavit. Víte, akože... No, to je to, že nemám úplně růžové okuliare, ale zatím je to nádherné a bodaj by to tak bylo celý život. Jo, ale to je možný, že to tak bude sežet. Je, jasné, toho urobíme všechno preto. Ne. No, jasné. To ne, ale že člověk jako trošku musí si tak říct, bylo by to krásný, není to samozřejmý. Ano. No a teďko máte ještě miminko, tak to je ještě krásnější. A Patrik dělá to svoje, repuje pořád. Repuje. Do toho mu nemluvíte? Nie, preboha, čo by som to, ja neviem, ako svojou troškou k tomu prispieť. Repuje, natáča dokument, akože má veľa svojich, svojich vecí, takže sa ho snažím tak podporovať. Tak ho bude mne taky pozdravujte. Veľmi rada. A toho chlapečka máte tady na fotce niekde, tak sa na nej pak podíváme, jo? Myslím, že mi dáte za pravdu. Dobře. Jasmina Lagič. Jasmino, posaďte se tady. Já ráda. Ne, my to jenom starší popraskaný chlápky posíláme dozadu. Na vás se rádi budou všichni dívat. Děkujem.